Sociální práci jsem se rozhodla studovat, protože lidi jsou důležití. Mně to přináší takový vhled do života lidí, do jejich každodenních strastí, do těch problémů a možnost to nějakým způsobem změnit. Smysl nedělat něco jenom pro peníze, a aby to bylo nějakým způsobem prospěšný i pro jiný lidi. Tak tu školu studuju proto, že mi přijde lidský pomáhat lidem v problémech, ze kterých se nedostanou sami. A vlastně to bych chtěla jednou dělat, pomoct lidem, který se nemůžou dostat ze svých problémů, nějaké tím provést, být tam s nima. Mě nalákalo hodně velký poměr praxí, které mi škola umožňuje, a zároveň důraz na sebepoznání. Sociální práce je taková hodně variabilní a každý se tam, si myslím, že v tom může najít a ještě může pomoct druhým lidem.